Zdravím vás, přátelé, motorkáři, rallyáci a všichni vlastně, kdo chtějí jezdit na mašině s takovouhle navigační věží. Já jsem dával příspěvek na můj Instagram o mojí navigační věži od firmy Carbon Fox, kterou jsem objel celý Dakar 24. Vydrželi jsme to spolu až do cíle, maximálně jsme mi urvali tady silem bloky při jednom crashi, jsem dal nový a dokončili jsme to až do cíle. Oproti jako ty klasický, vlastně originální věži a KTM, tak je trošičku jakoby hubenější a lehčí, ale i tak to se mnou vydržela oproti vlastně této originální. Třeba takhle zlomila a zlomil se mi i tady ten držák roadbooku, jo. Na tu navigační věž, ona se skládá ze 3 částí, to vlastně tady ten krk, na to přimontujete světlo a potom nahoru můžete nasadit nějaký držák, ať už papírový roadbook, ten držák na iPad, co mám já, co jsme používali letos na Dakaru, anebo si tam můžete připevnit nějakou třeba navigaci od Garminu. Takže vlastně super, hlavně jako ty světla, co má třeba Carbon Fox, tak to svítí jako, že jedete brutály. Tady ten vlastně plastový, jako ta ochrana, jo, je velice důležitá, když jedete nějakým lesíkem někde i v té Albánii, třeba nešvihají vás prostě nějaký větvičky do obličeje a tady ten setup je za mě prostě ideální. Čeho jsem si všimnul třeba na Carbon Foxu, oproti té originální, která má tady to z plastu, tak Carbon Fox má i tady tu část vlastně z karbonu, což zase ubírá nějakou hmotnost a má to větší tvrdost. Kdyby vás to zajímalo, mrkněte na odkaz, který tady určitě ve storce mám. Je to na Adventure Rally, který vlastně dovážejí tyhle ty věže Carbon Fox a to jenom můžu doporučit. Mrkněte na to a vidíme se někde na mašinách. Čau.